Paní, která pracovala v materské škole, tak dostala po půl roce práce místo peněz 50 kg cukru krystalu. A sousedka dostala pytel mouky zase, tak oni si to povyměňovali a, a tak, nebylo to teda nic moc. No. Podcast Světový pro vás natáčíme ve spolupráci s Hedvábnou stezkou, největším českým cestovatelským portálem a časopisem Travel Life plným těch nejlepších typů na cesty. A mým hostem je dnes Petr Kalina, ukrajinista a muzikolog z Masarykovy univerzity, kde funguje mimo jiné jako garant oboru Ukrajinská studia. Dobrý den. Dobrý den. Jak už jsem řekl v intru, dnes budeme mluvit o Ukrajině. Tedy spočítáte vy, kolikrát jste na Ukrajině už byl do dnešního dne? No, můžu se o to pokusit. Na Ukrajinu jezdím od roku 1997 a dá se říct, že jsem tam byl průměrně jednou ročně. Takže nějakých, jestli dobře počítám, 25 26, 25 let. No. 25 návštěv Ukrajiny, teda řekněme. No, dva, ano. Mhm. A všiml jste si někdy, kolik je na Ukrajině lékáren? Ano, <laughs> je jich tam hodně. My jsme tam právě uh, nedávno v, na, uh, v našem... Vlastně projektu Světový cestovali, natáčeli jsme tam ten dokument, o kterém jsme se bavili předtím a právě jsme si tam všimli, že je tam strašně moc lékáren, na každém rohu třeba čtyři. Ano. Na každém rohu. Čím to tak může být, že se tam tohle rozvíjí? To, to nevím, lékárny? ten biznis tam má asi dobré podmínky. Mimochodem, u nás je taky hodně lékáren, že to je, na každé ulici jich máte několik, ale je pravda, že na té Ukrajině eh, jich, je hodně, jich je opravdu hodně. Jako nenapadá mě nějaký důvod, nějaký ekonomický nebo tak. Ale je pravda, že vždycky, když jsem na Ukrajině, tak musím povinně navštívit lékárnu, ne, že bych byl nemocný nebo měl nějaké potíže, ale z lékárny vozím teď nejvzácnější suver, suvenír do České republiky z Ukrajiny a to jsou teploměry hrtuťové. Protože u nás jsou, mm -hmm. nebo v Evropské unii jsou zakázané, a přátelé vždycky, když jsem měl na Ukrajinu, tak říkají, přivez vodku, koněk, cigarety, něco, ale teď už říkají, dovez nám rtuťový teploměr. Takže rtuťový teploměr, taky přežitek vlastně, který. Taková výhoda toho. <laughs> ano, výhoda Ukrajiny. Jedna z mála výhod nebyt v Evropské unii. <laughs> <laughs> Mít rtuťové teploměry. Tak jo, to je zaj zajímavá věc. Já jsem právě ohledně těch lékáren slyšel několik takových vysvětlení. První je, že. Prý všichni v tom postsovětském prostoru jsou tak trošku hypochondři, že na všechno mají lék, na všechno, když je něco zabolí nebo si něco stane, tak druhým právě doporučí hnedka lékárnu, co by si tam na to mohli vyzvednout, prý tam svoji antibiotika bez předpisu ano. na Ukrajině. Ano. Takže to je jedna věc. A druhá věc, co jsem právě slyšel, je, že ten jako biznis celkově tam tak jako volný, tak neregulovaný, že vlastně není problém si tam tu lékárnu založit. Nevím, jestli tohle může být taky situace. Ano, to může být, ale teď mě napadl ten hlavní důvod, teprve teď mě to napadlo, a to je tím, že lékařská péče na Ukrajině je placená. Tam neexistuje, i když byly nějaké projekty, neexistuje zdravotní pojištění. To znamená, že mm -hmm. za každou návštěvu lékaře, za pobyt v nemocnici, za operaci musíte platit jako samoplátce. Z toho důvodu Ukrajinci, zvláště méně majetní, nechodí tolik k lékaři a jdou vlastně s, každou, s každým problémem ke svému lékárníkovi a ten jim něco doporučí. A jinak máte taky pravdu, že je úplně všechno na Ukrajině bez předpisu, nejenom antibiotika, ale jednou jsem byl na Ukrajině s kamarádkou, která je psychiatr a ta se velmi divila, že se tam volně dají koupit i psychofarmaka, která jsou u nás teda velmi přísně hlídaná. Uhum. A dochází tam třeba ke zneužívání těchto věcí na Ukrajině? Jestli třeba Určitě. Ne nevím o tom nějak nic interně, uhum. ale divil bych se, kdyby to tak nebylo. Uhum. Takže Ukrajinec vlastně, když si platí jako nějaké pojištění, tak si třeba platí jenom sociální pojištění, řekněme třeba důchod a tak, ale co se týče zdraví, tak to vůbec... Ano, je to podobně vlastně jako v Americe, když mm -hmm. si berou z Ameriky možná ten horší příklad, tak je to skutečně velký problém, když někdo onemocní nějakou závažnou chorobou a vlastně u mých známých jsme tento případ měli, kdy vlastně mladá, mladé děvče v 26 letech onemocněla rakovinou, ta rodina neměla dostatek peněz na léčbu, takže to potom nedopadlo, nedopadlo dobře. No. Takže bohužel jsou i takto smutné případy, kdy těžké nemoci, pokud postihnou někoho, kdo má nízké příjmy, tak zkrátka na tu léčbu bohužel nedosáhne. Uh -huh. A tohle si ta situace s tím zdravotnictvím to je tam od začátku ono... nezávislý Ukrajiny teda? Ano, to je vlastně od rozpadu Sovětského svazu. V Sovětském svazu bylo samozřejmě byla péče zadarmo, nebylo ani žádné pojištění, ale zkrátka státem dotovaná péče. Ta se potom v 90. letech možná to ještě něco takového přežívalo, ale určitě od těch 90. let už je tady tento systém. Mm -hmm. A bylo několik pokusů toto změnit, že několik politiků se pokoušelo zavádět tady to zdravotní pojištění, tak jak ho známe u nás, ale zatím se to nepovedlo. Mm -hmm. No, vlastně od roku 91, kdy Ukrajina. Funguje nezávisle, tak tam docházelo k té transformaci na to držní hospodářství, ale to se jako určitým způsobem nepovedlo, nebo teda závažně se nepovedlo. Dokonce jsem četl, že došlo až k agonii ekonomiky, že ta ekonomika začala umírat v těch 90. letech. Co vlastně byly ty faktory, které jako Ukrajinci podcenili u té transformace, dokážete říct? Hmm. Tak především to byl samotný rozpad Sovětského svazu tím, že se zhroutil ten trh, že, který byl garantovaný do té doby mezi těmi jednotlivými republikami. Oni ale ty ekonomické problémy vlastně přišly ještě o něco dřív, než se rozpadl Sovětský svaz. Už vlastně v poslední fázi Gorbačovy perestrojky začalo docházet k velikým problémům. Tady došlo tedy k určitému ekonomickému uvolnění, ale nebylo to úplně vlastně dobře promyšleno. Takže tím, že se zhroutil především ten trh, který byl garantovaný, tak to vedlo k zavírání podniků, které byly nerentabilní, skutečně zavíraly se fabriky opravdu ve velké množství. No a já si na to ještě vzpomínám z těch 90. let, i když z té druhé poloviny 90. let bylo naprosto běžné, že ti lidé pracovali a nedostávali několik měsíců výplatu. Mm -hmm. A potom ji třeba dostali v naturálích, v tom, co třeba ten podnik vyráběl. Vy jste to právě říkal v jednom rozhovoru, já jsem slyšel, že jste, nevím, jestli to bylo, že jste byl na výměným pobytu, nebo na Ukrajině, nebo na návštěvě tam, zkrátka, ale někdo, u koho jste bydlel, tak nedostal výplatu a pak dostal po několika měsících 50 kg cukru. Ano, třeba. Ano, ano. To bylo při té první návštěvě v tom 1997. roce, mm -hmm. to bylo ve městě Berdičev, což je menší město v žitomirské oblasti. A tam jsem byl vlastně na návštěvě u, u svých ukrajinských známých a paní, která pracovala v materské škole, tak dostala po půl roce práce místo peněz 50 kg cukru krystalu. A sousedka dostala pytel mouky zase, tak oni si to povyměňovali a, a tak. Nebylo to teda nic moc. No. Jiní dostali třeba pneumatiky od traktoru aby si je sami zkusili prodat mm -hmm. a podobně. Jo? Nebo ti, co pracovali třeba v, tak, v tom průmyslu a, a tak dále. Takže ta doba byla skutečně taková velmi smutná a v té době tam také velmi vzrostla kriminalita, jak už pou, pouliční kriminalita, také vlastně drogy, Začaly být aktuálnější a podobně. Takže ta 90. leta byla opravdu hodně divoká. A to jsem nezažil tu první polovinu 90. let, která musela být tedy ještě divočejší. No, to zní právě úplně šíleně, že takhle by někdo pracoval, nedostal zaplaceno. Jak oni se ti Ukrajinci k tomu vlastně stavili, že taková situace vůbec v zemi, nebo jaký byl ten jejich postoj k tomu? Tam, kde jsem byl já, na té střední Ukrajině, tak tam v těch, ještě v těch 90. letech vlastně panovala velká nostalgie po tom Sovětském svazu. Čili oni ještě tehdy litovali rozpadu Sovětského svazu, protože si dokázali spočítat, že se ještě třeba v té první polovně 80. let, ale... Vlastně už po celá 80. Let a i s tou perestrojkou měli relativně dobře. Když jste se podívali do v těch 90. letech do domácnosti těchto lidí, tak to vybavení, co tam měli, bylo jedině ještě z doby Sovětského svazu, když si mohli nějaké vybavení dovolit. Potom už měli co dělat, aby sehnali vlastně základní, zabezpečili základní životní potřeby, jako je jídlo a podobně, takže věci a vybavení domácnosti si nekupovali. Tam právě bylo vše, všechno sovětské. Tehdy jsem slyšel tedy hodně naříkat na to, že ten sovětský svaz už nefunguje a vinili z toho právě Michaila Gorbačova, který to všechno způsobil, takže vlastně na tu éru jeho a té perestrojky, na kterou my třeba na západě vzpomínáme jako na pokrokovou, tak oni naopak měli za upadkovou. Mm -hmm. Takže ta perestrojka jim přihoršila tam, tyto, ano, v jejich ano. životní úrovni. Ano. v té poslední fázi určitě. Mm -hmm. No, Když jsme se bavili o, ještě o těch 90. letech, tak i o té kriminalitě. Euh, existoval v průběhu těch 90. let nějaký bod nebo nějaká událost, právě významná pro Ukrajinu, která jako je historicky zapamatovatelná? Nebo když se ta kriminalita projevila zhoršila třeba tu ekonomiku nějakým způsobem? Po případě ne třeba jenom kriminalita, ale taky zestup oligarchů či tak? Jasně, to šlo v těch 90. letech, to narostlo všechno zároveň, bych řekl. E, tím, e, ano, ta kriminalita byla skutečně od té obyčejné uliční kriminality až po ty, e, po ty nejvyšší patra. Že? Tam to prorostlo e, skutečně celou společností, stejně jako ta korupce, která. Tam byla také už dřív i na té, ve všech patrech, i vlastně mezi, mezi lidmi, a tak i v, i v těch politických patrech. Takže to vlastně narostlo, vlastně u nás bylo něco podobného že v těch 90. letech, uh -huh. ale tam to teda bylo mnohonásobně horší. Že? Uh -huh. A vlastně, co stojí vždycky, nebo co je ten faktor, že právě v těch východních zemích, třeba těch pos, hlavně posovětských, že zrovna tam se ta korupce jako nejvíc vždycky rozmůže, mě právě zajímá a nemohl jsem na to přijít. Co je ten zkrátka faktor, který to umožní, že ta korupce tam potom roste a bují? No, tak těžko říct. No, tak je to určitá neexistence jakési politické kultury, kterou my. Třeba u nás chceme převzít od západu, i když možná ani tam to není v mnoha ohledech ideální. Ale rozdíl je asi v tom, že ta korupce mezi lidmi byla zakořeněna právě už do době Sovětského svazu. No taková ta třeba u toho lékaře, aby člověk měl nějaké lepší podmínky, a nebo i v řadách policie. To, to je to vlastně bylo nejmarkantnější na té Ukrajině, že byla skorumpovaná policie a zase i, i na těch nejnižších, i v těch nejvyšších patrech. No. Mm -hmm. Takže eh, policisté eh, v podstatě... Oni nebyli dobře zaplaceni a tak nějak se společensky tolerovalo to, že si přivydělávají tím, že si občas řeknou o úplatek, místo aby třeba dali pokutu a podobně. Mm -hmm. A jak to pak v té praxi vlastně fungovalo? Tohle, když ty policie byla skorumpovaná, tak jako, já si to představuju třeba tak, že děl se nějaký jako, ten kriminální čin, oni na to zkrátka nereagovali poli policie nebo. Jak to vlastně fungovalo? Pokud by nereagovali, tak by museli být na tom zainteresovaní tím, tím kdo ten přestupek nebo ten zločin dělá. Samozřejmě, uh -huh. mohli to přehlížet z toho důvodu, ale museli, museli to mít zaplacené. Že? Uh -huh. Potom, pokud se stal nějaký čin, oni zareagovali, no tak <hým> si dobře spočítali, komu si z těch stran řeknou o úplatek a toho zvýhodní. Uh -huh. Takže tady spravedlnost nebyla. Podobně to fungovalo i v soudech. Že se říkalo běžně mezi lidmi, že pokud jsou nějaké dvě strany ve sporu, třeba v občanskoprávním sporu, tak vyhraje ta, která víc zaplatí. Že? Mm -hmm. A je to třeba něco, co tam do dneška přežívá tahle korupce? Těžko říct, za poslední dobu se samozřejmě udělala spousta dobrých věcí. E, toto je určitě na ústupu, není to zdaleka takové, jak to bylo v těch 90. letech, ale bojím se, že to stále ještě není ideální. Mm -hmm. No právě my jsme naťukli taky to téma toho pokusu, to odstranit tu korupci nebo to nějak napravit. Ptal jsem se, proč vlastně ta korupce se tam může tak rozšířit, tak teď by mě právě zajímalo ty snahy o to jí nějak potlačit, proč tam třeba můžou být zase tak obtížný a ty Ukrajině, jestli tam taky ta politická vůle jako je proti tomu, aby ta korupce zmizela? No to je samozřejmě otázka. Tady těch faktorů určitě několik. Ten první a důležitý je podle mě to, že je skutečně velmi hluboce zakořeněná v těch lidech. Jo. Jak si tam ještě v té kultuře jakoby nebyl takový vnitřní morální odpor vůči korupci, tak jak to máme, jak, jak to třeba vštěpovali nám. Mm -hmm. To je jedna věc. Samozřejmě děje se aspoň na venek spousta věcí. Byl založen nějaký protikorupční úřad a podobně. Po Majdanu dokonce se založila tzv. nová policie. Do té doby tam vlastně byla milice že? na Ukrajině, právě ta skorumpovaná. Takže oni udělali takový pokus, že vyházeli hodně těch starých struktur těch z té milice, založili takzvanou novou policii, nabrali nové lidi, které zaplatili násobně více než ty staré policisty a čekali, že ta korupce u té policii zmizí, že jsou to noví lidé, kteří berou větší výplaty, takže nebudou mít tolik důvodu tu korupci provozovat. Ale brzy se ukázalo jednak to, že do policie přišli mladí neskušení kádři, kteří neměli zkušenosti, to, to, bylo poznat na práci té policie, ale pak se také ukázalo, že začali úplatky brát i oni, takže Zdá se, že to je nekonečný příběh, ale já mám pocit, že v této věci se něco děje, ale jsou to opravdu malé krůčky a bude to ještě dlouho trvat. Takže ta zakořeněnost, vlastně už jsem to pochopil, takže když člověk třeba jde si něco vyřídit na úřad, tak už uvažuje tak, že vlastně ten jeho, jeho požadavek bude podlíhat nějaký korupci a třeba bude muset něco si připlatit, aby mu bylo vyhověno vůbec. Ano, to je to je z toho běžného života. A co mám zkušenost, když jsem se bavil ze studenty vysoké školy, ze svými vrstevníky, ještě třeba na přelomu těch 90. let a a našeho století, tak ti mě říkali, že u nich na vysoké škole běžná praxe, pokud jdou na zkoušku nepřipravení, vědí, že to neumí, tak do indexu, do té započtové knížky vkládají bankovku, tehdy to bylo myslím 5 dolarů, což. E, takže a pak mají zajištěno, že tu zkoušku udělají. A aniž by tedy museli něco umět. Takže ta korupce, něco, co je u nás naprosto nepředstavitelné, mm -hmm. samozřejmě. Tak tam bylo, toto bylo běžným jevem. A potom jsou t, samozřejmě problémy i jiného rázu, to třeba souvisí s tou univerzitou, já třeba se často vyjadřuji k ukrajinským vysokoškolským diplomům a navrhuji, jestli se můžou u nás nostrifikovat a, mm -hmm. a nebo ne, pokud, se tam, pokud ten dotyčný vystudoval ukrajinskou filologii. Tak, tak to chodí ke mně a já to samozřejmě... Pokud to je trochu možné, všechno povoluji, ale zároveň právě vím, jak to tam chodilo. Že ten diplom je možná v pořádku, ale určitě nezaručuje to, že je ten jeho nositel tak vzdělaný, jak ten diplom říká. Že? Nemusí být tady z těchto důvodů. Jo? Nemluví o tom, že se objevovaly také falešné celé diplomy. No, kdy člověk vlastně na tu vysokou školu vůbec nechodil, ale mohl si tedy ten diplom koupit a dokonce zajistil, že kdyby se to kontrolovalo, tak ta vysoká škola potvrdí, že ten člověk tam studoval, aniž aniž by, aniž by tam studoval. Jo? To znamená, kdyby si to chtěl někdo ověřit, zatelefonoval by na tu vysokou školu, jestli tento mm -hmm. diplom je vydán správně, tak oni už měli pokyny, že ano, když se budou ptát na tento diplom, tak te, o tom říct, že je v pořádku. Takže vlastně třeba celý pětiletý studium si jako mohl takhle někdo zaplatit? Ano. Někdo třeba z, bohat, z bohatý rodiny? Ano, ukrajinský. samozřejmě. Samoz, to, na na tomto samozřejmě vydělávali ti, ti vysokopříjmoví, eh, kterých nebylo málo ani, ani v 90. Mm -hmm. letech. Tam byli eh, pohádkově bohatí lidé že? a spousta zase hodně chudých. Mm -hmm. eh, na Ukrajině velmi dlouho chyběla taková ta střední vrstva. Ta, ta se teprve teď začíná dostávat ke slovu, ale, ale spoustu let vlastně byli buď to hodně chudí lidé, anebo zase extrémně bohatí. Hmm. A ti extrémně bohatí oligarchové to jsou teda podnikatelé, kteří třeba na začátku těch 90. let to nějak vychytali, jakože když se privatizovalo, tak oni naskočili v ten správný čas. Ano. A třeba Porošenko, prezident, byl taky jeden z těch oligarchů jako ze začátku. Už já vím, že on si mu se říká taky čokoládový oligarcha, protože vlastně ty čokoládovny, mm -hmm. tak jestli on byl taky už od 90. let. Jasně, i, i on vlastně ta, ta jeho fabrika, což byla dříve teda e, výrobna Karla Marxe, se to jmenovalo, že on to pak přejmenoval na, na Rošen, tak ten patřil jen těm největším podnikatelům. Ten zbohatl opravdu velmi výrazně. E, Neustále se to prošetřuje, vlastně aktuálně se teď prošetřuje Porošenko, ale nikoli za podnikatelské aktivity, ale za, no, za to uhlí. K tomu se možná ještě dostaneme. A Takže ten byl určitě jedním z nich. O to víc mě překvapilo, že když byla ta poslední revoluce, ten takzvaný Euromajdán, tak ze začátku bylo hlavní heslem tady této revoluce pryč z oligarchy. Heč s oligarchami. Mm -hmm. A e, o to více mě překvapilo, že si potom Ukrajina v naprosto svobodných volbách e, zvolila jednoho z největších těch oligarchů. E, mimochodem, podobně na tom byla i Julia Tymošenko v těch 90. letech, e, která se potom stala političkou a potom se pro mnohé stala e, takovým jakýmsi symbolem nespravedlivě vězněné vězněné političky, ale tady teda víme, že ani u ní zdaleka všechny aktivity nebyly úplně čisté. Mm -hmm. No já jsem právě to měl, třeba ten moment toho zvolení toho, toho Petra Porošenka, tak zkreslený tím, že vlastně oni do ní vkládali jakousi naději ti Ukrajinci asi v tu dobu, teda. Já jsem třeba nevěděl, jako co ta naděje měla symbolizovat v ten, ten moment, právě když chtěli třeba pryč z oligarchy, no. tak co v něm oni mohli vidět, tak Ukrajinci? No. no hlavně on vstupoval do té kandidatury s určitými předvolebními sliby. A ten slib, který byl vlastně nejvíce slyšet, nebo brali ho obyvatele nejvíc vážně, tak byl ten, že on řekl, že pokud bude zvolen prezidentem, tak do deseti dnů zatočí se separatisty na východě země. Mm -hmm. V řádu dnů skutečně. A tehdy jsem mluvil ze spoustu Ukrajinců a oni jim říkali, já budu volit Porošenka. Ptám se proč. Protože řekl, že do deseti dnů vyřeší ten problém na východě země. A víme, že ho máme tady dodnes. Mm -hmm. že? Takže toto nevím do jaké míry mohl být vůbec reálný slib, ale na základě právě toho, ho v té první volbě volili. Ale volili ho i dál, že on sice prohrál tu, tu druhou volbu se současným prezidentem Zelenským, ale i tak měl velikou podporu i mezi vlastně mými přáteli. Tu velkou podporu měl a nějak to vlastně dokázal zúročit, a, nebo zahrát na nějakou správnou strunu velké části obyvatelstva. Hm. Já si vzpomínám na tu politickou mapu. měl vlastně podporu na západě, že? Na západní Ukrajině. Spíše, ano. E, to je... I vlastně z toho důvodu, že on dokázal zahrát na takovou nacionalistickou notu, na tu právě tu ukrajinskou. To znamená, eh, na Ukrajině se bude mluvit ukrajinsky, kdo nebude mluvit ukrajinsky, bude mít problémy, aspoň třeba v nějakém tom úředním styku a podobně. A dál také na ten nacionalismus, který reprezentují na Ukrajině právě třeba figura Stepana Bandery mm -hmm. a vlastně organizace ukrajinských nacionalistů a podobně. Takže on hrál hodně tady na tuto notu, která vlastně na západní Ukrajině měla podporu vlastně vždycky. Že? Ten kult Stepana Bandery na, na té části Ukrajiny, která patřila Polsku před druhou světovou válkou, tak tam ten kult byl vždycky hodně silný. A Potom Majdanu se to pře vlastně přesunulo i na tu centrální a částečně východní a možná i trochu jižní Ukrajinu, eh, ale eh, Vždycky více ukrajinsky nacionální byl právě ten západ, kde i ta ukrajinština měla skutečně jiné postavení mezi, mezi lidmi než v té centrální Ukrajině. Kyjev ještě donedávna mluvil spíše rusky než ukrajinsky, to už se taky začíná měnit. A e, Takže pro ten východ byl ten Porošenko možná méně přijatelný než současný prezident, který e, je Vlastně rusky mluvící, jak, co se týká rodného jazyka, i když to je vlastně i u Porošenka, ale to je jiná věc. A e, hlavně to teda není ukrajinský nacionalista, on je navíc žid, že? Takže mm -hmm. rusky mluvící žid nebude ukrajinský nacionalista. I když naučil se ukrajinsky, nakolik já mu, mohu posoudit, tak velmi slušně a e, jako s ukrajinštinou vůbec nemá problémy. Jako, e, třeba někteří jeho předchůdci ani ne tak v prezidentské funkci, spíše v premiérské a podobně když se vrátím ještě k tomu, k těm předvolebním slibům právě. Dostal jste pak třeba od těch přátel z Ukrajiny jako jejich názor na to, když se, ne, když se nepodaří, když oni je nenaplní ti politici, jak oni se k tomu staví vlastně, když on zklame tu jejich důvěru? Jasně, tam samozřejmě byla celá řada výmluv a jedna z těch nejhlavnějších byla ta, že se do toho vložilo Rusko, což před, údajně před těmi prezidentskými volbami nebylo známo. Ono to před těmi volbami vypadalo, že skutečně jsou nějací separatisté, kteří sami z vlastní vůle chtějí se vlastně odtrhnout od Ukrajiny, založit si tady ty, ty svoje samozvané republiky, tedy Doněckou Lidovou a Luhanskou Lidovou republiku. A ta vlastně výmluva byla, že teprve po těch prezidentských volbách začalo ty separatisty podporovat Rusko, nebo vešlo ve známost, že jsou podporováni Ruskem a to se ukázalo, že Rusko je samozřejmě velmi, velmi silný soupeř. Takže on ten porošenko argumentoval právě tady tímto způsobem. Mm -hmm. no, my jsme vlastně teďka zmínili i to Rusko a už ty události, co byl přelomu roku 2013-2014. Mně přijde, že vždycky na ty události, co se staly na tom Majdanu, když jsme o tom četli tak v médiích, tak čím méně vlastně odborný člověk o tom psal, tím víc se tak hodně stavil na, jenom na tu stranu Ukrajiny. Vy jste sám vlastně říkal v jednom rozhovoru, až, až, nekriticky, že některé média se k tomu stavili. A překvapilo mě právě, že lidi, třeba jako vy, kteří se Ukrajinou zabývají, tak k tomu mají takový jako odměřenější přístup, že vlastně neberou jenom Ukrajinu jako toho jenom dobrýho a Rusko jenom toho špatného. Tak jak vy jste se díval vlastně na ty události už ty ruské intervence, potom se možná dostaneme i k tomu Krymu. Jak byste se vlastně díval na tu roli Ruska tady v těchto letech právě na Ukrajině? Já jsem ty události sledoval, tehdy jsem nebyl na Ukrajině, naštěstí možná, ale velmi bedlivě jsem to sledoval od samého začátku, od toho, kdy to vlastně začalo, kdy prezident Janukovič nepodepsal tu asociační dohodu s, s Evropskou unii. Tu začaly vlastně ty první, první demonstrace a vlastně asi všichni víme, jak to pak dále probíhalo, Byli bohužel tedy i spousta, spousta mrtvých na těch především kijevských ulicích a podobně. A vždycky jsem říkal, Vždycky jsem říkal i těm svým ukrajinským kamarádům, dejte si na to trošku pozor, protože on by to mohl někdo zneužít, tady, tady, toto. pokud se nepletu, tak v té době vlastně konce mandátu prezidenta Janukoviče zbývalo několik měsíců. Čili samozřejmě, že expo se snadno říká, že se mělo něco udělat jinak, ale pokud by tady tyto protesty nebyly, že chtějí svrhnout toho prezidenta, nenáviděného prezidenta mnohými, okamžitě a počkat si do těch svobodných voleb, mohl být větší klid na Ukrajině. A tím, že ten klid tam nebyl, tak země se výrazně destabilizovala a toho právě využilo to Rusko nejdříve tedy s tím krymským poloostrovem a potom tedy i s těmi separatistickými republikami na na, na východě. Jo. Takže vlastně ten Majdan v dobré vůli samozřejmě, ale opravdu tu zemi destabilizoval a vlastně z toho, co se stalo v té tehdy destabilizované zemi, no tak to jsou problémy současné Ukrajiny. Ty nezmizely. Zmínili jsme taky tu asociační smlouvu mezi Ukrajinou a Evropskou unii ta mohla v té době nějak Ukrajině jako výrazně pomoct, kdyby třeba došlo k, tý, k tomu jejímu podepsání, protože on, prezident Janukovič na poslední chvíli to řekl, že ta smlouva není výhodná, když dostal nějakou nabídku od Ruska na nějakou finanční podporu. Tak právě tohle přiblížení s Evropskou unii, jestli mohlo tu Ukrajinu pozvednout v té době? Spousta Ukrajinců si to myslelo, hmm. že že se podepíše asociační smlouva a e, země půjde tou správnou cestou, tou, kterou by chtěla jít. Vím, že do toho vkládali obrovské naděje, e, do, té, do toho samitu v Rize. E, a e, potom, jako bylo oprávněné e, skutečně zklamání, že tady k tomuto nedošlo. Já tedy nejsem politolog, já jsem tu smlouvu nijak zvlášť nestudoval, ale co znám od určitých komentářů lidí, kteří tomu rozumí, tak ta smlouva byla skutečně pro Ukrajinu nevýhodná. Z toho důvodu, že by musela zavést spoustu reform, které by byly finančně nákladné a zavést je tedy v nějakém poměrně krátkém čase. Takže na tom by vlastně ta země mohla finančně krvácet. Tím se tedy rozhodně nechci zastávat emeritního prezidenta Janukoviče, ale v tu chvíli zkrátka ekonomicky zřejmě dostal lepší nabídku od toho Ruska a zřejmě se rozhodl vlastně tady s tímto aktem ještě vlastně posečkat. Uh -huh což vlastně nebylo vůbec v souladu s vůli, s vůli zřejmě většiny Ukrajiny, nebo jako velmi hlasité části, hlasité části Ukrajinců. Takže do toho bych se nepouštěl. Dokonce ani nevím, jestli ta aktuální asociační dohoda, kterou Ukrajina potom po sesazení Janukoviče eh, podepsala, je zhodná s tou původní. Myslím hmm. si, že ne, že už je pro Ukrajinu výhodnější. Ono hmm. právě otázka, už jste taky zmínil, do jaký míry ten Euromaidan byl odrazem jako celkový nálady Ukrajiny? Jako jestli se to dá vůbec takhle tomu vstáhnout, že by většina Ukrajina měla tenhle postoj, který se třeba odrážel v tom dění v Kijevě a potom i v těch dalších velkých městech? Hmm. Právě to, je to zase poslední fáze vlády prezidenta Janukoviče, tak bylo vidět opravdu výrazné napětí mezi těmi Ukrajinci, že opravdu se už musí něco stát, nějaký významný krok, který by tu Ukrajinu posunul dál. Proto se hodně lidí upínalo k té asociační smlouvě a čekali, že to bude právě tento krok. Když se to nestalo, tak nastala nebo očekává, nebo asi jsme očekávali takovou Opět frustraci z něčeho, že se nepovedlo. Protože vzpomeňme si na předchozí ukrajinskou revoluci, na tu pomerančovou, která vlastně také v dobré víře nastartovala něco nového, vlastně zajistila, že Janukovič nebyl zvolen nakonec prezidentem, mm -hmm. byl zvolen prezidentem Juščenko, ale ty naděje se ani zdaleka nenaplnily a vedlo to k tomu, že v dalších demokratických volbách byl opět zvolen ten. Ten Janukovič, kterého předtím nechtěli, tak teď si ho dobrovolně vybrali že? a potom ho zase chtěli sesadit. Takže e, ta frustrace z toho, že se už ani ta poslední revoluce jo, deset let předtím nepovedla a k ničemu to nevedlo, no, tak. Prostě rostla a tady tímto aktem to vybouchlo. No. Ale jaké to mělo následky pro Ukrajinu, víme. Že? Mm -hmm. Na jednu stranu určitě dobré, protože skutečně se odstartovaly asi nějaké procesy, které jsou pro Ukrajinu a její obyvatele výhodné a skutečně ji přibližují. Více na západ v tom dobrém slova smyslu, ale na druhé straně tady opravdu byla ta destabilizace, kterou Rusko využilo, zneužilo, že? a e, vznikla tak situace, u které nikdo nezná řešení. Že by se mohla v, v, v dohledné době nějak vyřešit, protože nikdo vlastně neví jak. Mm -hmm. On no vlastně o Ukrajině se v té době mluvilo, teďka už je taková fráze, jako že Ukrajina je ten most mezi západem a východem. To je oblíbené kliše, ano. <laughs> a potom se právě začaly dít tyhle události, tak já si říkám, jestli ty události vlastně potvrdily tu pozici Ukrajiny jako spíš v tom postsovětském světě. Pořád jako, to, že to vymodlený přiblížení západu, jako zkrachovalo právě třeba v tom roce 2014 a všichni začali vidět, jo, přece jenom Ukrajina je, po, je taková ta euroazijská země, od který se budeme distancovat. Nevím, jak to změnilo vnímání Ukrajiny právě potom, po těchto událostech. Ne, tak určitě západ vnímá Ukrajinu samozřejmě mnohem lépe po těchto událostech, protože pro ten západ to znamenalo, že Ti občané že jo, mají tu vůli se k tomu záporu skutečně přiblížit. Hmm. Když si toho tím nebyli třeba tak úplně jistí, zrovna po té oranžové revoluci, kdy, nebo v té další fázi, kdy se znovu zvolil ten takzvaně, zase pokud použijeme, oblíbené kliše proruský prezident Janukovič. Jo. Takže v očích západu to vlastně určitě pomohlo Ukrajině, ale zároveň to asi nutí ostatní nahlížet na tu Ukrajinu Černobíle. Jakoby to byla vůle jako všech lidí jít tady tímto západním směrem, ale ono to tak není. Že? Ta Ukrajina, ukrajinská společnost je rozdělená nejvíc nad, za v moderních dějinách. Jo? Čili vidět opravdu to černobílé vidění jako Hodná Ukrajina, zlé Rusko, což tak do značné míry samozřejmě je z hlediska mezinárodního práva. Každopádně, ale e, jsou tam e, vlastně problémy v tom, že, se, že ta Ukrajina v tomto není jednotná. A je to krásně vidět. A bylo to nádherně vidět na poslední prezidentské volbě, kdy proti sobě stály opravdu dva naprosto nesmířitelné tábory. A e, tehdy teď jsem si ještě vzpomněl, když jsem prožíval ty události Majdanu, jak jsem je sledoval, tak jsem také jezdil na nějaké diskuze i, do Prahy a podobně, kdy všichni tady byli nadšení z toho, co se děje v Kijevě a já jsem se vždycky ptal lidi, co se třeba vrátili z Ukrajiny a jaká je nálada tady v tomto, na tom východním území Ukrajiny. A to mě nikdo nedokázal říct a říkal, no to nevíme, ale to je jedno, to, co se, to, co se děje prostě v Kijevě, ve a podobně, tak je velmi důležité. Samozřejmě bylo, ale důležitá byly ten postoj toho východu, na který se tehdy nikdo nedíval. A tím pádem došlo tady i k tomuto otržení a pokud vím, tak nechybilo mnoho a otrhl se třeba i Charkov, že? jako mm -hmm. město na východě Ukrajiny. Tam třeba moc nechybělo a mohl to být podobný, podobný vlastně osud, jako, jako tady máme v té Doněcké a Luhanské oblasti. Mm -hmm. On vlastně pak vyvstává otázka, jestli západní Ukrajinec je teda ten stejný jako východní Ukrajinec, jestli je to vlastně člověk Jasně. stejného národa. No tak to, to je, samozřejmě je taky černobílý pohled určitý, že prostě, nebo nechci určitě tvrdit, že západ Ukrajiny je pro západní, východ pro východní, to se tak určitě nedá říct. Ti lidé určitě berou, a, a mož, i ti rusky mluvící, kteří jsou třeba na východě. To je zajímavé, že mnozí z těch rusky mluvících Ukrajinců se nepovažuje za Rusi. Mm -hmm. e, možná za etnické Rusy, nebo se zkrátka považují za Ukrajince, kteří e, z nějakých historicko-politických důvodů nemluví ukrajinsky doma, ale rusky. Ale rozhodně většina lidí se cítí být občany Ukrajiny. To, to, to ano. To což bychom, jsme nikdy nemohli říct o většině obyvatelů Krymu třeba nebo mm -hmm. tak. Tam to bylo problematické. Ale je fakt, že Ukrajinci, i když teda mluví ať už ukrajinsky nebo rusky, tak ve velké většině jsou tedy lojálně k tomu, k tomu státu a k té státnosti. Toto respektují úplně všichni. To, jestli jsou západní a východní Ukrajinci jeden národ, to se řešilo v 19. století ještě, kdy obě části Ukrajiny byly rozděleny mezi dvě cizí mocnosti, že západní Ukrajina patřila pod Rakousko, Uhersko, že Lvov a okolí a zbytek Ukrajiny pod carské Rusko. Tak tehdy si teprve začali uvědomovat, i když jejich jazyk byl trošku jiný, že jo? jinak byl kodifikovaná spisovná ukrajinština na e, ruské Ukrajině, jiná spisovná ukrajinština byla na e, rakousko-uherské, respektive polské Ukrajině. Ale oni si tehdy začali uvědomovat, že i když tedy ten jazyk je trošku odlišný, takže zřejmě budou zřejmě budou jeden národ a že to budou Ukrajinci. I když ti východní si říkali malorusové a ti západní si říkali Rusíni, takže i s, sami sebe nazývali odlišnými, odlišnými jmény. No. Mhm. No vlastně malorusko to potom, nebo to bylo vlastně Novorusko, že se tam potom snažili, snažili obnovit nějakou ano. právě tuhle ruskou přídružnost na tom východně, v tom Doněcku a Luhansku, takže to potom možná byl ten odraz tomu té blízkosti k Rusku, že tady v tom východě. Ano, a to Novorusko mimochodem není vůbec nic nového, protože eh, když vládla v carském Rusku carevna Kateřina II., z nějakých důvodů zvaná Veliká, tak ona právě na ukrajinském území založila novoruskou guberní. Takže vlastně to bylo tehdy Novorusko. A tady tyto republiky se vlastně vrátily jenom k něčemu osvědčenému. Jo? A zrovna ta Kateřina II. Veliká je ten případ toho, jak dostat, nebo od těch snah, od věkých snah Ruska dostat Ukrajinu právě pod svou nadvládu. Nejenom teritoriálně, ale i kulturně, jazykově a podobně. Takže to pokračuje do dnešního dne třeba tím, že si Rusko dělá nějaký ty územní nároky na Ukrajinu, jako tohle, tyhle tendence. Ano, ano. Mhm. A se bavíme i o těch rusko-ukrajinských vztazích. To je právě věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, jak oni se vyvíjeli od rozpadu Sovětského svazu, potom vlastně po rozpadu Sovětského svazu vzniklo společenství nezávislých států, kam Ukrajina teda nikdy nepřistoupila jako člen, vždycky měla jenom ten pozorovatelský status, s tím, že v roce 2014 odstoupila, myslím, že i od toho pozorovatelského statusu, ano. statutu. A Jaký ty vztahy Rusko a Ukrajina teda měly třeba v 90. letech a potom Třeba když přihlídneme i k té změně už po tom roce 2014, tak vlastně do té doby, jak se vyvíjely ty vztahy, jako byly přátelštější než, než posléze? No tak určitě byly lepší než teď, že horší už těžko mohou být, to je pravda. E, takže e, byly lepší. E, po rozpadu Sovětského svazu, tak ještě v Rusku neseděl prezident Putin, byl tam prezident Jelcin, který tady v tomto ohledu byl vůči Ukrajině určitě benevolentnější a vlastně respektoval ten důležitý fakt, nebo celé Rusko respektovalo, že ty nástupnické státy po tom Sovětském svazu vzniknou v přesně těch hranicích, ve kterých byly ty jednotlivé svazové republiky. Takže Ukrajina tím pádem vznikla v hranicích tak, jak byly hranice Ukrajinské sovětské socialistické republiky, což jsou hranice velmi, vlastně velmi široké. I když vezmeme, vezmeme třeba ten Krym a podobně, tak jsou to hranice, které, které možná nemají úplně taky historické opodstatnění některé území a někdy ani etnické, nebo prostě to etnikum je na určitých územích smíšené samozřejmě, ale to je, to je samozřejmě problém vždycky, že, těch, těch příhraničních oblastí. Ale každopádně Rusko tehdy naprosto respektovalo tady tuto novou ukrajinskou státnost a a samozřejmě svrchovanost a, a podobně. A dokonce se k tomu zavázalo v tom takzvaném budapeštském protokolu, jo? kdy tedy se nejenom Rusko, ale i Rusko zavázalo respektovat právě tyto hranice Ukrajiny, ty současné, tedy ty, které byly už za té ukrajinské sovětské socialistické republiky a Ukrajina se zavázala, že vlastně nebude mít jaderné zbraně a nebude jednou z jaderných mocností. Že? Takže to asi svědčí o tom v určitém respektu Ruska k Ukrajině. Dále Rusko a Ukrajina samozřejmě v té době byli velmi důležití obchodní partneři, protože byla tam ještě aspoň nějaká určitá rezidua toho sovětského svazu, že mohli spolu navzájem obchodovat. S tím je téměř konec dneska. Ukrajina pokud třeba vyvážela do Ruska, no tak si musela začít hledat nová odbytiště. A v tomto i vlastně Ukrajině stála vzorem Gruzie, která také měla konflikt s Ruskem, nebo stále má samozřejmě, a přestala se obchodně orientovat na Rusko. A pokud vím, tak Gruzi to velmi pomohlo, protože si ta země našla nové a možná i stabilnější trhy. A tak to vlastně se to stalo i na té Ukrajině a myslím si, že třeba toto jde dobrým směrem, že by tu Ukrajinu předtím moc nenapadlo ty nové trhy hledat a tak to k tomu byla přinucená a to určitě té zemi může ekonomicky pomoci. Takže teď je Ukrajina, řekněme, v té fázi toho hledání si těch nových trhů, nebo už teda... Tak to se... už je dlouho v tady v té fázi, to se samozřejmě upevňuje, hledají, hledají se nové, ale je, je vidět, že musela Ukrajina najít obchodně trošku jinou orientaci. No. To je pravda, to je no. samozřejmost no. Potom, potom, po těch všech událostech. My jsme taky změnili tu... ty hranice, ty země a tu velikost. Chtěl bych se tady si třeba Ukrajině škodí, že je to tak velká země. Na to vlastně, v jaký situaci se nachází, už jsem se s těma názorama setkal, že vlastně to třeba může být i nevýhoda, Že je to řekněme největší evropská země, pokud pomineme tu ruskou část. Mm -hmm. No tak samozřejmě velká země se těžko spravuje z jednoho centra. A Ukrajina je velmi centralizovaný stát. Jsou samozřejmě jednotlivé oblasti, které mají svoje pravomoce, že řeší místní, jako spousta místních věcí se řeší na místní úrovni, ale i tak je ta Ukrajina velmi centralizovaný stát, čili Kijev je opravdu centrum všeho možného. A právě v této souvislosti. Když se ukázalo, že ta ukrajinská společnost je rozpolcená, tak se objevily úvahy na federalizaci Ukrajiny. Že by se ten stát zkrátka decentralizoval a určité oblasti by třeba získaly svou autonomii. Jenomže tady je veliká obava z další destabilizace. A jako příklad Ukrajincům slouží Bosna a Hercegovina, uh -huh. což je stát, který se nějakým způsobem federalizoval. Vznikly tam víceméně autonomní státy že v rámci v rámci toho a tento stát je velmi destabilizovaný. Takže eh, oni se eh, vlastně bojí, že by se mo mohl opakovat tady toto. Na, v západní Evropě to vlastně máme něco podobného, i když ne eh, tak výrazně a to je v Belgii, že? Kde hmm. jsou taky ty dvě části a občas mezi nimi ten konflikt uh, propukne. No. Ale pak máme Švýcarsko třeba, kde se zdá je všechno v pořádku, no, ale uh, nemůžeme zatím po Ukrajině chtít, aby byla švýcarském. No. Právě Švýcarsko má tu úplně tradici za sebou, že, jo, která Ukrajina se by ne, nemusela ustát. No, právě, no. Že, takže zůstává tuhle centralizovanou hmm. zemí. Což má svoje výhody a nevýhody. Že? nevýhody I výhody jsou jasné. No, tak. Centralizovaný stát je vždycky o něco stabilnější, samozřejmě, to je, to je jasné, ale nemusí se to vlastně líbit potom všem obyvatelům, mm -hmm. A který se potom tím pádem e, nestotožňují s tím státem. Že? Podobná třeba e, problém byl před, před rozpadem Československa, kdy se e, spousta Slováků nestotožňovala s Československým jako státem. Že? Tak. Ale kdybychom šli dál, tak to stejné vlastně bylo před tím rokem 1991, kdy se ta Ukrajina zase nestotožňovala, že součástí toho většího celku toho Sovětského svazu. Že jo? Takže bychom mohli vlastně úplně analogickým způsobem po různých úrovních. No. A potom na to vlastně navázalo taky to odloučení Krymu, nebo řekněme anexe Krymu od Ukrajiny, protože, a to si právě myslím, že třeba spousta lidí neví, že v 60. letech vlastně, nebo do 60. let byl Krym ještě teda součástí Ruska v rámci Sovětského svazu. Do roku 1954. Teda 50. let. No. Ještě v 50. letech, pardon. Tak do toho 54. roku potom Chruščov teda Krym daro, daroval Ukrajině a to mi přijde, že třeba spousta lidí neví dneska, že to, že to takým způsobem bylo. Tak to jsem myslel, že se ví. <laughs> no, můžeme si k tomu něco říct. E, ten rok... 1954, ten si pamatuju, protože tehdy se slavilo třísté výročí tzv. Perejaslavské smlouvy z roku 1654, což byla dohoda mezi takzvaným kozáckým státem nebo ukrajinskými kozáky, kteří na ukrajinském území založili jakýsi, jakýsi protostát a a Ruskem na straně druhé. Kdy se to vlastně historicky bralo jako znovu přípomění Ukrajiny s Ruskem, spojení Ukrajiny s Ruskem, že se vlastně ten kozácký stát dobrovolně nechal včlenit do té ruské říše a uznal cara jako hlavu i svého státu. Takže buď to jakási personální unie nebo forma protektorátu, ještě s určitou autonomí toho kozáckého státu. To bylo za hetmana Bohdana Chmelnického. Ten důvod, ty důvody byly různé, především potřebovali být kozáci silní proti Polsku, které ohrožovalo, ale hlavně jim vnucovalo nenáviděné katolictví, zatímco Ukrajinci byli, byli pravoslavní a Rusové byli taky pravoslavní, takže se vlastně i z tohoto důvodu spojili proti tomu Polsku, protože pokud byla Ukrajina nebo kozácký stát pod Polskem, tak tam zase tomu pravoslavnému obyvatelstvu oni je nepouštěli k, do politiky nebo k rozhodovat o nějakých věcech a podobně. To všechno dělali katolíci a etničtí Poláci. Takže spojení vlastně dvou pravoslavných zemí, a to se oslavovalo to 300. výročí právě v tom eh, roce 1954. No tehdy vlastně tehdejší eh, Šéf Sovětského svazu Chruščov chtěl aspoň symbolicky dát nějaký dárek Ukrajině, takže mm. vyčlenil eh, ten krymský polostrov eh, z toho RSFSR, z té ruské Sovětské federativní republiky a připsal je... Eh, té Ukrajinské sovětské socialistické republice, e, s tím, že jde vlastně jenom o administrativní akt, že se toho mnoho nemění, s tím, že je to všechno samozřejmě pod sovětským svazem. Ale, a taky to mělo svou logiku, protože e, Krymský poloostrov je pevněnsky spojen právě s Ukrajinou, mm. nikoli s Ruskem, teď už i s Ruskem, tím Krymským mostem. Most, mostem teda. A takže veškerá infrastruktura na ten polostrov šla z Ukrajiny, že jo? Voda, plyn, mm -hmm. elektrika a tak. Takže ono to bylo vlastně jednodušší administrativně, aby to bylo v rámci, v rámci té ukrajinské republiky. A tehdy se samozřejmě ani pro obyvatele Krymu nic moc nezměnilo, že? To, nic moc nepoznali. Ale potom, když tedy ta Ukrajina odstoupila a řeklo se, že opravdu to bude v těch hranicích té, té ukrajinské sovětské socialistické republiky v roce 1991, kdy ona se neustále rozšiřovala. Že, ta, od 18. 1918 ta, ta republika rostla. Že, pak Rybntrop, Molotov, že, západní Ukrajina po roce 1939 a tak dále ve ale to bychom zabíhali daleko. No ale najednou tedy se ten Krim objevil na té Ukrajině a to teda vám můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, jsem byl čtyřikrát na Krymu a stihl jsem to ještě na, na poslední chvíli, posled v roce 19, 2013, eh, tak eh, ti obyvatele vždycky říkali mi, nechápeme, co děláme na Ukrajině, my tady historicky sem nepatříme, Ukrajinsky tam vlastně nemluvil nikdo skoro. Potom vlastně malé děti, které chodili do ukrajinských škol, že, mm -hmm. tak ty potom teda uměli ukrajinsky, ale necítili ty lidé vůbec žádnou náležnost právě k té Ukrajině, ale spíše spíše k, k tomu Rusku, což se taky projevilo to, že třeba měli moskevský čas na svých hodinkách a podobně. Jo. Mm -hmm. To jsou ovšem rusové na Krymu. Úplně jiná věc jsou krymští Tataři, který, kteří se na to dívali a dodnes dívají jinak, protože ti mají s Ruskem opravdu velmi špatné zkušenosti historicky, tak ti se tehdy postavili, nebo dodnes se staví za to za Ukrajinu a za to podporují, aby byl Krym ukrajinský, určitě ne ruský, ale to je, to je jiný případ. No. Ale těch krimských Tatarů tam je samozřejmě menšina, a většina právě to ruské obyvatelstvo. A to je právě ten problém, že proč říkám, že tato situace nemá moc řešení. Ono, i kdyby se prezident Putin třeba chytl za nos a řekl si, no tak nepřehnal jsem to s tou Ukrajinou, tak já jim to vrátím, ten Krym a, a ten Donbas. no tak to by bylo sice hezké, že jo, z, meziná, z hlediska mezinárodního práva určitě správné, no ale co potom? Ukáže se, že ta Ukrajina má na svém území občany, kteří jsou k tomu státu neloajální. Že? Takže to je zaděláno vlastně na, na další problém a tentokrát samozřejmě už nitro státní, ale velký problém. Takže vlastně ten pokus o ten návrat toho Krymu by jako se mohl setkat s nevolí právě těch Rusů na tom Krymku, že by se to jsem, nechtěli To vrátit. jsem si naprosto jít, že by se setkal. A do toho roku 2014 tam nebyly pokusy nebo nějaký tendence toho Krymu jako zvrátit tu svoji pozici na Ukrajině? Byly. Krym dokonce měl jako jediná oblast autonomie. To byla Krymská autonomní republika. Čili eh, oni, oni měli docela velkou míru autonomie, jak se to konkrétně Projevovalo to vám přesně, neřeknu, ale byla to Krymská autonomní republika a na tom, na, tom si za, na tom si zakládali ty oby, obyvatele Krymu, že tedy nejsou úplně takhle centralizováni pod tou Ukrajinou. Takže nevíme, jestli pokusy asi politické nebyly nebo možná nějaké marginální, ale ten ta nálada těch obyvatel a ten vztah k té Ukrajině, ten je ten je jasný, s tím jste se tam mohli setkat na, vlastně na každém kroku. A i v 90. letech, i potom, jak jsem tam byl naposled v tom roce 2013, to, se, to se vlastně vůbec nezměnilo. A kdybychom na Krym chtěli cestovat dneska, tak jak je to vlastně pro nás, konkrétně Čechy, třeba možný? No, v podstatě to možné není. E Rozhodně to není možné třeba pro mě, protože já už bych se potom nemohl podívat na Ukrajinu. Jo? Mm -hmm. Takže vy můžete teoreticky, ale nikomu to nedoporučuji, se dostat na Krym přes Rusko. To znamená, že od dostanete ruské výzum. Ocestujete do Ruska a potom třeba letecky z Moskvy nebo Kerčským mostem se dostanete na Krym. Jenomže toto, když uděláte, tak budete mít obrovské problémy s Ukrajinou, protože ona to považuje za, svůj, za své teritorium samozřejmě a podle jejich práva jste tedy porušil. Porušil právo, že jste se tam dostal nelegálně, což by znamenalo, že vás vlastně už nemusí pustit na Ukrajinu, už budete mít zákaz vstupu na Ukrajinu. A nebo údajně to jde udělat i nějakým oficiálním způsobem, to znamená, že pojedete na Ukrajinu a s ukrajinskými úřady si nějakým velmi složitým způsobem vymůžete, abyste se tam dostal právě přes tou ukrajinskou-krymskou hranici legálně. Ale myslím, že to je administrativně velmi složité a že musíte se připravit na to, že se vás určitě budou hodně vyptávat, co tam chcete dělat. Možná nějaký úplatek by tam. Pomoci, no, ale tady ta korupce by právě to, mohla. Pomoci. To bych, to já jsem nikdy ze zásady právě ani na té Ukrajině nedělal, i když jsem věděl v mnoha situacích, že by mě úplatek mohl pomoci z nějaké svízelné situace, do které jsem byl manipulovan, samozřejmě, abych ten úplatek musel dát. Jo. Tak ze zásady jsem to právě nikdy neudělal. No. takže tím jsem, tak zase jsem nebyl v tak úplně složitých situacích, že bych to nějak potřeboval, vždycky z toho šlo vybruslit jiným, možná méně pohodlným způsobem. No, takže na to vás taky nebudu navádět, abyste někomu dal úplatek. A máte nějakou takovou situaci jako konkrétní? Mě to zrovna zajímalo, když říkáte, že jste tam byl vmanipulovan do situace, abyste dal úplatek, mě jaká to, situace to může být? To je třeba... Když policie chtěla v době, kdy už nebylo kdy už se nes... takhle, na Ukrajině dřív jste se museli přihlásit k pobytu, pokud tam jste více než tři dny, tak musíte jít na policii a přihlásit se, že teď bydlíte prostě týden třeba tady v tomto městě, jo? a říct jako adresu hotelu nebo toho, kdo vás třeba pozval. Toto pak bylo zrušeno a ta tato povinnost vlastně být nemusela a ovšem policajti se tvářili, že o tom nic neví, že to bylo zrušeno, samozřejmě viděli to velmi dobře, protože to pro ně bylo právě zdrojem úplatku, když to někdo neměl, že? takže si vyžádali úplatek, ale vyžadovali to i v té době, když už to nebylo. Pokud jsem to musel mít, tak jsem to vždycky měl a pak už jsem samozřejmě tady toto tomu to, to se říká propiska, že se někam propíšete, neměl. Ale oni to samozřejmě vyžadovali a já jsem tvrdil, že to nemusím mít, on říká dobře, ale musíme to prošetřit na, na stanici, to znamená, teď už je odpoledne, teď už tam nikdo nebude, ale my vás nemůžeme pustit, takže jdete do celé předběžného zadržení tam strávíte noc, pak dopoledne nevím, jestli přijdete náčelník, možná až po obědě začneme to řešit. Jo a taková to situace modelová. Že? Mm -hmm. no. no nakonec jsem to ukecal teda, tady toto, zrovna zrovna tady tuto situaci. E, nebo zkrátka byly e, pokuty, zavedlo se na Ukrajině, že se nesmí pít alkohol na veřejném, e, na veřejných místech. Že? Tak, e, a dali jsme si třeba s kamarády pivo v parku na lavičce a už to bylo, musíte teda zaplatit pokutu, říká, no tak samozřejmě, to je zákon, takže my jsme to porušili, když jsme, nevím, jestli jsme to tehdy věděli, pak už jsme si to teda zapamatovali a říká, tak dáme vám tu pokutu, já nevím, třeba 700 korun, jo, přepočtu, ale dejte nám ten bloček, že jo, chceme bloček, nebudeme vám to dávat. Tak, říká, jo, jasně, dáme vám bloček, to není problém, bloček bude. A vzali si ty peníze a a teď už je měli v kapse a říkali, no tak teď ten bloček. No my ho teď nemáme u sebe, ale zavoláme kolegům, oni vlastně přivezou ty bločky a tak, jo. A teď už bylo jasné, že prostě zavolají a bude se to zdržovat, až to ten člověk nevydrží a nechá jim to teda bez toho bločku, protože by zase mohl strávit třeba půl dne. Jo? To, to, je byla, to byly takové klasické taktiky tady této nejdrobnější korupce u těch policistů. A oni ten bloček nevypíšou a peníze teda zůstanou jim. Ano, a oni, a oni je nevykáží, no. Já právě nevím, jestli to je Jestli si to nepletu, ale četl jsem třeba, že dopravní policisti nemůžou už přijímat uh, jakože peníze přímo hotovosti, že ten člověk musí ty peníze poslat přímo na státní účet Ukrajiny. A že aby, aby ti policajti právě nemohli pobírat, aby nemohli udělat právě tenhle no, trik. Jdete, tak to je, dobrá, to je zrovna dobrá strategie potírání korupce. No. <laughs> Jeden z mála <laughs> No, padu moderní Ukrajiny. Tak to jsem nevěděl, ale to, to zní dobře. Myslím, že jsem to někde slyšel, a právě to přišlo logické, no. protože třeba. Třeba v Kazachstánu zrovna vzpomněl jsem si, že tam je taková podobná taktika na úplatky, třeba výjíždění, nebo že policista informuje auto, že vělo do nějaké vojenské zóny, která třeba už neexistuje, nebo která neexistuje ve skutečnosti, ano. nebo neexistovala vůbec. A potom potom žádá o ten o pokutu nebo o úplatek, protože vy jste nám věl tady do vojenské zóny a za to, za, to, za to musíte mít permit a vy jste tady nelegálně a tak dále a tak dále. Jasně. Takže a zrovna je ta dopravní policie, to bylo, já jsem teda nikdy nebyl jako řidič na Ukrajině, ale vím teda od spousty známých, zvlášť když tedy vidí cizince, tak zastavuju a vlastně obviní s tím, že řídili pod vlivem alkoholu. Ale nemůžu to nijak dokázat, protože nemají ty testy že? Mm. na to. Tak tvrdí, že prostě měli prostě pivo a tak, se foukají na ně, srolují noviny, aby foukli. a já to cítím, to pivo. A můžete říkat, no ne, jako dejte mě dýchnout do něčeho. Do nějakého testu, a potom se o tom můžeme bavit, protože já jsem opravdu nepil a tak, a teď se to zase zdržuje, že oni to nemají, takže na stanici a podobně, a tak to si říkají o úplatcích. Mm -hmm. to, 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 to jsem slyšelo o několika tady těchto případech. Já právě přemýšlím, do jaké míry je ta vynalézovost u těch úplatků taky vlastně odrazem toho zoufalství, ekonomické situace nebo životní úrovně těch Ukrajinců. Právě pro, jak oni jsou nuceni třeba k tomu, aby tohle dělali, aby se měli líp, aby zkrátka dokázali nějak přežít. Ano. No, ještě. A ta vynalézost je veliká. Já třeba eh, tomu eh, policajtovi nemůžete ten uplatek eh, dát, to by mohl někdo vidět, že? Na ulici nebo mm -hmm. tak. Takže tam je takový fígl, že si dáte eh, ty bankovky do dlaně a tomu policistovi podáte ruku, že se tloučíte jako dobří přátelé, že jste to vyřešili, on si to mezi tím vezme, yes. že? Mm -hmm. Takhle se to dělalo. To, to na Ukrajině ví každý, že se to musí udělat takto. Pro mě to byla novinka. <laughs> Taktika. <laughs> no. Já si tak vlastně říkám u tohohle všeho, když Ukrajina no, tohle všechno ještě zažívá, nebo nějaké takovéhle věci tam přežívají, samozřejmě už se to s, u korupci snaží potlačit, jestli si tím nehází teda sama klacky pod nohy... Paralelně s tím, že se snaží přibližovat tomu západu, jestli vlastně ty její šance na nějaké, to, na nějaké to přiblížení Evropě ještě vůbec zůstávají v dnešní době? No samozřejmě, protože problém v tom, že si Ukrajina znemožňuje vstup do Evropy, že ať už do Evropské unie nebo do NATO, tak je samozřejmě do značné míry závislá na těch vnitřních problémech Ukrajiny. E ukrajinští politici se to často snaží všechno hodit na Rusko, že jsou teď v obtížné situaci s Ruskem, což samozřejmě jsou, ale to nemění nic na tom, že jsou to vlastně ty ukrajinské vnitřní problémy. Ať už ta korupce, se kterou, no tak asi se snaží bojovat, ale jak říkám, jsou to příliš krátké krůčky zatím, tak vlastně i s tím nacionalismem, kdy Opravdu se vrací do těch bojů za nezávislou Ukrajinu z doby druhé světové války, kdy vlastně organizace ukrajinských nacionalistů chtěla nezávislou Ukrajinu, která by byla nezávislá především na Sovětském svazu samozřejmě. A v první fázi ne ne neváhala tady na tomto spolupracovat s tím nacistickým Německem. Že? To je dlouhá historie, samozřejmě, ale tady si musíme uvědomit, že oni, když se vrací tady k této době, jako k době hrdinské, kdy Ukrajina srdnatě bojovala za svoji nezávislost, což skutečně srdnatě bojovala, tak ale za cenu samozřejmě obětí a za cenu civilních obětí, ať už Poláků, Židů. Doznačně byli i Čechů, volinských Čechů, kteří, kteří byli na Ukrajině, a tak dále. Ale hlavně tedy bojovala nedemokratickými prostředky, což se v případě války možná taky dá ještě tolerovat. Ale e, jde o to, a to už málo kdo připomíná, že e, tady ti ukrajinští nacionalisty nebo organizace ukrajinských nacionalistů, které zjednodušeně říkáme banderovci, takže se řídila takovou oblubnou ideologii z tého Dmitra Doncova, který už ve 20. letech načetl svou koncepci nezávislé Ukrajiny, která by vznikla ve velmi širokých hranicích, všude tam, kde nacházíme nějaké ukrajinské obyvatelstvo. To znamená, že podle jeho představ a Oni se tím potom řídili, směřovali právě tady k tomuto, by do Ukrajiny spadala část Běloruska, Část Slovenska, včetně města Prešova, kde žijí Rusíni, kteří uh -huh. považují za Ukrajince, že tam je dvě koncepce, buď to jsou Rusíni, etnografická skupina Ukrajinců, nebo samostatný národ, to teď můžeme nechat stranou. A takže by, a Rumunsko samozřejmě, velká část Rumunska, takže v takovýchto obrovských hranicích by vznikla ta jejich Ukrajina. Čímž by vlastně dostali v určitých oblastech smíšenárodnostně smíšené obyvatelstvo a toto by řešili tak, že by je vysídlili. Jo? A vlastně tady toto všechno omlouvali tím, že bojují za zájmy Ukrajinců v zahraničí. Jo? A co dělá Putin dneska? Úplně stejnou retoriku mají jako měli tady tito nacionalisté, ke kterým se ta Ukrajina teďka hrdě hlásí. A to si myslím, že je právě velmi nebezpečné. A já vždycky, když toto někde prohlásím, tak potom mě řeknou, že jsem nepřítel Ukrajiny, že ji nepřeju. Ale já si myslím, tedy pravý opak. Já si myslím, že na to je potřeba upozorňovat právě proto, aby, se ta, aby tu Ukrajinu vlastně mohla ta Evropa vzít vážně. Jednou pro vždy říct, tady toto období nebylo úplně šťastné. Způsob tady, tento způsob boje, ten musíme opustit, musíme teďka jít demokra demokratickou cestou po to Majdánu. Že? A, a vlastně tady tyto ikony jednou pro vždy opustit, že považuji za velmi nebezpečné a obludné. A... E Protože jinak by třeba Ukrajina měla v Polsku velmi dobrého spojence v té evropské integraci nebo v, v, v NATO. Ale je, je mezi Polskem a Ukrajinou je právě obrovský spor ve výkladu tady těchto dějin, které mm. jsem teďka nastínil. V tomto se nezhodno. Takže Polsko do značné míry odpadá, což je pro Ukrajinu velká škoda. A vlastně tady by stačilo málo orientovat se na trošku jiné hodnoty, než je tato velmi... Temná a každopádně diskutabilní minulost. Takže ten nacionalismus jsou, můžou být právě ty klacky, co si hází pod ty nohy Ukrajiny. Určitě, já jsem o tom přesvědčený. Ty přesvědčen. vzpomínky na to. Ano, ty, na... Ty, her, ty vzpomínky na něco, kdy teda Ukrajina bojovala. Ono je to pochopitelné na jednu stranu samozřejmě, ale to, to se nesmí, to, to se nesmí přehá, přehánět, nesmí se zamlčovat, že tam byly i problémy velké pro problémy, co se týká právě civilního obyvatelstva i smrti a tak, protože začínají vycházet práci renomovaných historiků, kdy se v rámci tedy nějaké vybalancování zase toto eh, zamlčuje. A dřív to bylo naopak. Ona zase sovětská historiografie vlastně naházela tady na tyto nacionalisty zločiny, které ve skutečnosti nespáchaly. Ale teď je zase prostě opačná tendence a ta si myslím, že je velmi nezdravá a Ukrajině škodí. No. Snažím se na to upozorňovat na každém kroku, ale potom si vyslechnu, že jsem agentem Kremlu asi, že chci škodit Ukrajině. Ale já si myslím, že Ukrajině právě škodí ti, kteří toto neuznávají a nepodívají se na to jednou proždy objektivně. Z toho jiného pohledu vlastně než toho národního. takhle. Ano, protože on ten nacionalismus ukrajinský a já to vidím i ve Lvově, on znamená to není vlast, jenom vlastenectví, mít rád svou zem. On je bohužel spojen s šovinismem a v podstatě k nenáviděním druhého. Teď je to vlastně nasměřováno proti tomu Rusku, což se samozřejmě dá pochopit, ale jde to do takových krajností, že mnozí Ukrajinci třeba tvrdí, že Rusové ve skutečnosti nejsou vůbec slované a podobně. Takže do takových ahistorických souvislostí se dostávají e, nenávidí ruskou kulturu, včetně klasiky že jo? Mm -hmm. 19. století, literatury a tak. Všechno odmítají, ale tak to je jejich věc, že když chtějí mít uši e, vlastně e, ty okruhy. A e, vidím to tady toto. To je takový trošku paradox, protože u nás, když je někdo nacionalista, tak většinou, nejsem sociolog, tedy, ale většinou se říká, že to jsou méně vzdělaní lidé. Mm -hmm. A já tady tuto nenávist, a nejenom k Rusku, ale vlastně k ostatním, vidím na Ukrajině, hlavně tedy velvově, paradoxně u intelektuálů. Zatímco mezi těmi takzvaně obyčejnými lidmi jako bych viděl větší snášenlivost vůči jiným národnostem. Ale takový začatí intelektuál tak ti jsou hlavně nositele tady toho, podle mého názoru, jako nezdravého přístupu. A ta nenávist, ta se teda projevuje jako kam až to mám představit, že to může sahat? E, muž, když jsem byl naposledy ve Lvově, to je asi tři měsíce zpátky, tak mě e, v podstatě několik intelektuálů řekli, že mě vlastně nemají rádi, e, protože jsem Čech. E, uznali, že asi nebudu tak špatný, jako měli radost, že umím ukrajinsky a že něco o Ukrajině vím. To je samozřejmě vždycky vždy potěší, ale tak jako ze zá... Bavili se se mnou samozřejmě normálně, ale v podstatě bylo tam vidět, nebo bylo i vyřčeno, že mě vlastně je, nemají rádi. Což, by se, což se mě u obyčejných lidí, který, mezi kterým taky se snažím pohybovat, vůbec nestalo. Tam je to naopak velmi přátelské. A tam je právě u těch normálních lidí ta legendární ukrajinská pohostinnost, která je fantastická. Mm -hmm. Na Ukrajině na návštěvě vám snesou úplně všechno to nejlepší na stůl, co, co mají i co nemají, tak si ještě půjčí někde a, a podobně. Že? To, to, je, to je nádhera, to je to, co mě v, aspoň v té první fázi na té Ukrajině eh, fascinovalo. Že? Takže ti lidi dokážou být velmi milí, vstřícní, mm. příjemní a tak dále. Ale... Jsou prostě takový jaksi svazáci v uvozovkách, kteří to v té hlavě mají uspořádáno tak nějak jinak a to mě hrozně mrzí. No. Taková ta elita, národní, ano. ta intelektuální. No, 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 taková jako asi kavárna, nebo no, jak bych to řekl. Ukrajinská řek. kavárna. Ukrainská ukrainská kavárna. kavárna. Vlastně. No, no. Když jste zmínil tu pohostinnost, tak to je věc, kterou, když jsme tam byli natáčet právě ten náš film o Ukrajině, zažili několikrát, právě že přijde mi, že pro nás jako Čechy je to takový nepochopitelný, proč vlastně by se Ukrajinci nebo ti lidi celkově na východě jako mohli takhle chovat, protože my bychom jako nebyli takový třeba dílní, že bychom právě přinesli to nejlepší, co máme doma pro tu naši návštěvu. Spíš to jako... To schováme vždycky, že by to ta návštěva neviděla. Spíš, husu, že? No. Spíš naopak, jako, že uh -huh. jsme tam, když jsme cestovali, stačilo se zeptat někde na cestu už se nám dostalo pozvání na vodku uh -huh. nebo uh -huh. na chleba nebo na klobásku nebo na něco ano, a vůbec to, je, to je nebylo to vůbec nic, co oni by brali jako, že by to neměli udělat. Prostě jako bylo to tak a co zatím tak může stát za tohle pohostinnosti? vlastně jaký to... Mentální nastavení v této sdílnosti zatím může stát? To je východ-západ. Když půjdete Evropou od západu na východ, tak zase je to do značné míry kliše, ale do značné míry to funguje, že ta pohostinnost je čím dál větší na ten východ. V yes. tomhle někteří vidí třeba i rozdíl mezi Čechy a Moraváky, že? Mezi, dále mezi Moraváky, Slováky že? a Slováky, Ukrajinci, jak je to v Rusku, to přesně nevím, ale myslím, že i tam jsou velmi pohostění lidé. Takže to je ten východ západ. No? Právě jsem si říkal, že zrovna na tom východě ta nápomocnost je taková, taková kterou my bychom neprojevili, třeba my Češi ve střední Evropě ono není to jenom e, ta pohostinost. vidím taky e, rozdíl e, v takové schopnosti zaimprovizovat v každé situaci mm -hmm. jo zatímco na západě já jsem třeba studoval v německu nějakou dobu tak tam každý problém je jako obtížně řešitelný teď se prostě přemýšlí jak velmi racionálně e, jak se dostat z nějaké situace zatímco na tom východě se nebojí zaimprovizovat a zvolit třeba nějaké netradiční řešení, které by mohlo fungovat. Takže to je, to je další věc, které jsem si všiml. No. To jsem vždycky vnímal tak, jako, že je to ten divoký východ, kde spousta věcí jako není nastavená tak precizně, jak by třeba měla být nastavená. Tak ten člověk si musí uh, jako umět pomoct sám a zároveň si musí pomáhat to lidi navzájem, aby ano, nějak mohlo fungovat nějakým ano. způsobem. A vlastně to kolektivní jo, oproti tomu individuálnímu tam funguje mnohem víc. Méně toho individualismu a více toho kolektivního, určitě. Takže možná to může vycházet z toho, ta pohostinnost, že vlastně když vidí někoho trošku v nesnázích, třeba když se ptá na cestu, nebo je trošku, nebo je vůbec otýnut a je v cizí zemi, tak mu chcou na pomoci, protože ví, jak pro ně samotní ta nápomocnost je důležitá v životě. Ano, to je jedna z možností. Druhá věc je možná ta, že ví, že když teď někomu pomůžou, můžou se eh, ocitnout také v nějaké složité situaci a budou doufat, že jim podobně mm -hmm. někdo tak to pomůže. No a potom taky nezapomeňte na to, že jsme pro ně tak trošku exot takže ono je pro ně možná zajímavé si nás pozvat domů a vyptat se na to, jak to chodí u nás a, a podobně. Jo? Takže ta, pokud pomáhají takto cizincům, tak bych si dokázal představit, že v tom je ta touha po, po té exotice. Určitě. Tak to beru no. jako v, po, v pořádku důvod. No Třeba, když jsme to už zmínili i předtím, že vám teda, vám řekli, že vás nemají rádi jako Čech, ale to byla právě ta nějaká ta kavárna, tak celkovej jako postoj Ukrajinců k Čechům dokázal byste říct, jak, jak se vyvíjel nebo jaké je v současnosti? Nebo jestli nás mají rádi Ukrajinci? On, tak myslím, že nás mají rádi určitě. Spousta Ukrajinců zná Českou republiku z toho, že tady pracovalo nebo tam pracoval v České republice nějací jejich rodinní příslušníci, takže to to ví, mají zájem o českou kulturu, to víme z toho, že v Kijevě funguje České kulturní centrum, které vlastně přiváží českou kulturu na Ukrajinu a setkává se to s velkým zájmem Ukrajinců. Hodně se teď překládají české, české, knížky do ukrajinštiny a, a, podobně, takže tady ten, ten zájem určitě je. Berou nás jako vlastně takového vzdálenějšího západního souseda, člena Evropské unie, toto vždycky zdůrazňují a ptají se na tu Evropskou unii a jestli se opravdu máme tak dobře a, a tak. A, ale nic to není proti tomu, jak to bylo teda poměrně no, nedávné minulosti, dejme tomu v meziválečném období, kdy ty kontakty teda aspoň Ukrajinců k nám, naopak úplně ne, byly mnohem intenzivnější zase v těch intelektuálních kruzích, a to z toho důvodu, že v meziválečném Československu studovalo spousty Ukrajinců, ale i Rusů, tedy Bělorusů a podobně, na českých vysokých školách. To byla takzvaná ruská pomocná akce prezidenta Masaryka, který vlastně po revoluci v Rusku pozval vlastně studenty tady z těch postižených národů tou bolševickou revoluci, aby u nás vystudovali a on tehdy věřil, že ta bolševická éra v Rusku brzy skončí a že oni se vrátí jako vzdělanci a budou budovat ty svoje státy vlastně s tím českým vzděláním. Tak tehdy vlastně sem jezdilo Hodně, hodně, Ukrajinců studovat, ne všichni se vrátili, protože jednak bolševická revoluce, tedy se ukázala, nebo vláda bolševiku se ukázala delší, než si tehdy, tehdy, dokázali představit. A vlastně i hodně významných osobností, ať už muzikantů nebo literátů ukrajinských právě studovalo především v meziválečné Praze. Takže Tehdy mně přijde, že ty ty vztahy byly možná ještě ještě intenzivnější, a rozhodně se tehdy na Ukrajině o Československu vědělo, vědělo poměrně dost. Ale i dnes vlastně ukrajinská menšina je největší menšinou v České republice. Univerzity máme plné ukrajinských studentů, mm -hmm. nejenom na Ukrajinistice, ale i na jiných oborech, takže. Tady to jde, ale vždycky platilo v minulosti a platí to i dnes, že v tomto ohledu mají ti Ukrajinci mnohem blíž k Polsku než k nám. Přece nevím, je to sousední země a v případě západních Ukrajinců je to země, se kterou mají určitou část společných dějin, významnou část společných dějin. A je pravda, že nás na Ukrajině typovali vždycky spíš na Poláky než ano, na Čechy. An, ano, oni nejsou zvyklí na, na Čechy tolik, že tam spíš jezdí Poláci, takže vždycky se ptají, jestli, jestli jsme Poláci. Ano, to, hmm. to je ono. My jsme mluvili taky o té ukrajinské kultuře. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že ukrajinská kultura a folko, folklor jsou velmi kvalitní. A co to vlastně znamená v tom pojetí ty kultury, když je kvalitní, vlastně z vašeho pohledu, Ukrajinisty? Taky muzikologa. No jasně, no, tak vlastně nějaké kvalitativní kritéria se těžko dávají na ten folklor. Můžu říct, že ten, ta vůbec lidová kultura je velmi bohatá. Velmi bohatá, velmi různorodá, protože tím, jak je Ukrajina veliká země, tak samozřejmě, ten folklor vypadá v každé části trošku jinak, že? a to je, to je zajímavé, takže ta varieta je, je veliká a e, hlavně e, na té Ukrajině je ten folklor do značné míry ještě stále přežívá v takové té autentické podobě mnohem více než u nás, jo? kde už se třeba musí oživovat, jo? že ta kontinuita, ta tradice třeba zhasla a jsou nějací revivalisté, kteří to, kteří to vlastně obnovují. A, a na té Ukrajině to ještě pořád můžeme najít, i když to taky samozřejmě ubývá, pořád najít v té autentické nejčistší podobě, kdy opravdu se to předává z generace na, na generaci nějakým ústním podáním, že nikoli v sbírkami z v písní třeba nebo tak. Takže toto stále funguje, zvlášť teda na západní, na severozápadní Ukrajině a za Karpatí. A mají právě Ukrajinci, a zejména mladí Ukrajinci, teď jako vztah ještě k té tradiční ukrajinské kultuře? Určitě, určitě. No. To, to, určitě ano, to patří k těm, k těm sympatičtějším stránkám stránkám toho vlastenectví. Ten vztah mají, určitě si to váží, každý Ukrajin zná spoustu lidových písní na spaměť a při nejbližší příležitosti je zpívají a tak, ale je to zase jenom takový ten výběr z toho, to, co je vlastně obecně známo, ono ve skutečnosti je to mnohem bohatší a, a širší, že? třeba ten repertoár, ale existuje prostě několik těch písniček, který, které, které úplně všechny, jsou tak jako unifikovaní, stejně tak nosí ty vyšívanky, že? ty vyšívané košile, což nikde v lidu v takové podobě nevidíme, ale je to nějaká unifikovaná vlastně verze, kterou dávají najevo vlastně to, to, svoje vlastenectví. Takže toto je tam v nich zakořeněno uh, určitě velmi silně a řekl bych mnohem silněji než u nás. No. Já právě nevím třeba do jaký úrovně je zakořeněný v ukrajinské kultuře ukrajinská kuchyně protože všimli jsme si na Ukrajině, že z velkých měst už vymizely právě tradiční ukrajinské restaurace. Třeba měli jsme problém v Užgorodu, ve Lvově najít nějakou opravdu ukrajinskou restauraci. Přitom tam třeba ještě před pár lety byly, ale dneska už to nahradili západní větnamský restaurace. Tak si říkám třeba v tomhle ohledu, jaký vztah oni mají třeba k kultuře v rámci kuchyně ukrajinské. Jestli třeba už to nechtějí, chtějí se přibližovat západu, jak to může být? No, tak chtějí ochutnat i ten západ, že? Jo? Já si pamatuju, ještě před 15 lety, kdy jsem u nás nebyl žádné suši, ještě a v Kijevě, Velvově, všude byl suši bary, mm -hmm. a já jsem to vůbec neznal, až teprve potom to přišlo k nám, takže já jsem vlastně první suši paradoxně ochutnal v Kijevě. A, a tak určitě se nechávají inspirovat, ale na tu svou kuchyni jsou velmi, velmi pišní. Ona, ta ukrajinská kuchyně, ta tradičně je vlastně kuchyně chudých, že jo? tam nejsou žádné okázalé pokrmy, tam jsou vlastně jednoduché a vlastně velmi levné, velmi levná jídla a to milují všichni Ukrajinci. Já, oni třeba milují tu pohanku. Žádný Ukraň se neobjedli bez pohanky. Když je dlouho v zahraničí, kde se třeba nedá tak sehnat nebo není tak běžná, tak touží po pohance. Já to teda vůbec nemám rád, ale každý, ale to mají rusové to, to samé. Tak... Grečka. Grečka, ano, ukrajinský hrečka. No právě my jsme se na to dívali tak, že třeba my v Česku máme taky spoustu větnamských restaurací, kam si rádi zajdeme, ale potom rádi si zajdeme i třeba do těch českých, který tady jsou. A právě na Ukrajině, tam v těch velkých městech už ty ukrajinsky vymezely, a třeba jsme je nacházeli spíš na těch menších městech. Mm -hmm. Tak jestli vlastně ty větší města se můžou přibližovat jako nějak k tomu západu, třeba i skrze tuhle... Jako, kuchyňskou kulturu. No to možná ano, ale na druhou stranu si jako těžko představím tak obyčejného Ukrajince, který by šel na ukrajinské jídlo do restaurace. Jo. Mm -hmm. To si spíš udělá doma mnohem lépe, že každý má ještě nějaké rodinné recepty a tak, že v tom je to taky eh, vlastně tak jako eh, různorodé, že i, i v tom jídle. Ale nevím, tak ty restaurace, ty cizí, tak to je asi obecný trend. Nezapomínejme taky na turismus, že, tak, že já vím, že turista jede asi na Ukrajinu, aby ochutnal něco ukrajinského, ale dovedu si představit, že budou jinam. Já třeba, když jsem ve Lvově, tak chodím do gruzinské restaurace, mm -hmm. protože tu v Brně nemáme a gruzinská jídla mám rád, takže v Lvově kromě té ukrajinské které tam jsou, já jsem je tam viděl ještě před třemi měsíci několik, eh, tak si zajdu třeba do té gruzínské nebo arménské, což my tady nemáme. No. Mm -hmm. Jasně. No, rozumím. Tak je možný, že jsme je tam v tom Lvově přehlídnuli, to je pravda. Zas já vám předliš... příště ukážu na mapě všichni. <laughs> tak to budeme, to budeme rádi za ten Tip, já vlastně přemýšlím, taky pro toho Ukrajince to tedy může být tak, že když on si chce teda vyrazit už do té restaurace, tak to bude za něčím novým, jako co třeba nezná, že jako právě na to ukrajinské jídlo, že to ho nenapadne, že by si na ně zajel, zašel, když si ho může udělat doma. Asi ještě, tak. Jak jste no, říkal, ještě no. líp. Jasně, rozumím. To mi dává smysl, takhle kdyby k tomu přistupovali. No potom ohledně té kultury, já jsem se chtěl zeptat... Uh, ve spoustě velkých měst je tam vždycky velký státní divadlo nebo opera. A jaký je vztah Ukrajinců právě k téhle kultuře? Spíš hlediska toho, jestli oni si to dokážou, nechci říct, ale řeknu to jako dovolit, jestli vlastně je to pro ně něco, co je součástí běžného života, s ohlednutím třeba na životní úroveň, jestli je výdaj za to, že půjdou do divadla, do opery něčím, co u nich třeba figuruje. Je. Není to uh, určitě Vlastně záležitost jenom těch nejvyšších vrstev, hmm. ale opravdu ty nižší vrstvy velmi rádi chodí na, na kulturu, do divadla, do opery. Rozhodně ty vstupenky na, na kulturu na Ukrajině vůbec nejsou drahé, takže je to, řekl bych, velmi demokratické. A, ale demokratické je zároveň i to, že tam není úplně zvykem chodit slušně oblečený třeba do opery, což by tak ani nevadilo. Ale ono je tam zvykem rušit, že neposlouchat tu operu soustředěným způsobem, což v minulosti se dělalo, že v období baroka třeba, že tak to... ale to je jiná otázka. E... Oni jsou schopni třeba telefonovat v průběhu představení, což mě sedím vedle a jako velmi, velmi ruší. A taky neustále tleskat po každé, po každé a nebo něčem, tak neustále teda tleskat. A, a když je nějaká rytmičtější pasa, tak dokonce skandovaně tleskat do rytmu, což mě teda úplně rozčiluje. Takže v tomto je to trošku, trošku jiné. Je to takhle bych řekl, je to demokratické a uvolněné i tady z tohoto pohledu. Takže jo, to pro, to pro Ukrajince hodně znamená, ta, ta kultura i ta vyšší a dokonce se v tom velmi dobře vyznají. Skoro to je pro ně tady taková veselka, když no, se do toho a. tam tleskají, ale s tím telefonováním to, jako, to si nevím představit. A oni to berou jako jiní Ukrajinci, jako běžnou věc, jako že je to neruší třeba. No, tak ne, že by to bylo úplně běžná Jasně. věc, možná se taky najde někdo, jako trošku se stište, teď to chci poslouchat a mm -hmm. tak, to se asi stává, ale to jsou jevy, které jako neuvidíte určitě u nás, Jasně. absolutně ne, ale tam neříkám, že jsou naprosto běžné, ale nejsou nenormální. Mm -hmm. No a co se třeba ještě týče osudu ukrajinských silnic, jak se díváte třeba na to? Tam vím, že před několika lety tam se na to vyčlenilo snad 45 miliard hřiven, ty se rozkradly, silnice se neopravily, dnes to je nějakých 98% silnic v tom špatném stavu. Tak uh, vidíte to tak, že by se třeba tahle situace mohla někdy zlepšit na Ukrajině? To se zlepšilo hodně poslední léta. Nevím tedy o těch penězích, co, penízek, co se rozkradly, ale určitě se hodně eh, dobrého udělalo předtím, než byl na Ukrajině a v Polsku to mistrovství Evropy ve fotbale. Mm -hmm. eh, tak před, ta infrastruktura, eh, co se týká silnic, i vlastně stavělo se nové hotely a tak dále, tak to velmi poskočilo. A potom, co jezdím po silnici z Užhorodu do Lvova, tak eh, to vlastně sleduji, že tam se opravují úseky a je to teďka velmi slušná silnice, což dřív nebývalo. Jo? Takže já v tom vidím pokrok, ale jako jinak samozřejmě ukrajinské silnice jsou pověstné, že se neopravují. Je plné oděr, což se vidí hlavně v Zakarpati, kde ovšem je taky problém s počasím, že jo? tam to ničí sníh a tak, jo? takže eh, přesuvy půdy že jo? A, a podobně. Ale to si myslím, že se, že se zlepšilo. O něco, o něco málo, ale bývalo to naprosto katastrofální. No. Uh -huh, uh -huh. no, vlastně na těch provinciích nebo na těch venkovských oblastech tam ty silnice tak pořád zůstávají. Tam to samozřejmě až na posledním místě, že? <laughs> v tom to drabém stavu. Ale silnice, která, které propojují ta větší města nebo ta oblastní centra, tak jsou určitě v mnohem lepším stavu, než byly třeba ještě před 10-15 lety. Uh -huh. Jo, tomu bych zase věřil. Uh -huh. No, když jsme se bavili teďka o těch místech, o tom Olvově jsme se bavili o Krymu a tak, jak je vaše třeba jako nejoblíbenější místo na Ukrajině, nebo nějaká část, kterou máte nejradši? No, mám moc rád Kijev, který je vlastně velké město, na první pohled určitě evropského formátu, které žije eh, takovým velmi hektickým způsobem. Je tam velká možnost kulturního vyžití, je tam nádherná řeka Dněpr, obrovská, že? takže to město má něco do sebe. Oproti tomu úplně kontrastní Lvov, který, ve kterém není žádná řeka, ku podivu, a má tu starou architekturu že v konce, konce 19. století, zase úplně jinou mentalitu těch, těch lidí. Město, kde se mluví čistě ukrajinsky, na rozdíl od Kieva, kde... Píše, převládá ruština, ale jak jsem říkal, i to se vlastně mění. No a měl jsem strašně rád Krym, kam se možná nepodívám. A tam mě fascinovalo to, že člověk, když je na tom jižním pobřeží Krymu, takže může se jeden den válit u moře na pláži a druhý den jít na túru do Krymských hor, tak toto střídá, Takže tam je i moře, i hory. A hlavně na Krymu je asi nejkrásnější místo, ve kterým jsem kdy byl, a to je město Bahčisaraj, které je vlastně centrem těch krymských Tatarů. Nádherně vlastně orientální město. Mm -hmm. A to mě teda moc mrzí, že se do Saraje zřejmě nepodívám, no v dohledné době se to určitě nerysuje, No. Orientální město na Krymu. Ano. Tím, že tam jsou vlastně ty Tataři, kteří donesli kulturu no značné míry arabskou, že, nebo tady tu vlastně islámskou. Mm -hmm. Jsme mluvili taky o těch jazycích hodně a... Je překvapivý, jak, teda aspoň pro mě bylo překvapivé, jak ukrajinština a ruština jsou jako rozdíl, dost rozdílné jazyky a spousta lidí si myslí, jako, že ty jazyky by si měly jako měli rozumět, ale hmm. jak to vlastně mezi těma jazykama může být? Já jsem třeba četl, že tam je jenom 16% zhoda mezi tím, jako, co by ty jazyky mohly mít společného, tak jaký můžou být třeba ty rozdíly mezi těma jazykama, ty hlavní, jestli, tam, jestli se to dá říct? Já to vždycky přirovnávám k češtině a polštině asi, jo? že pokud neumíme polsky, tak těm Polákům tak nějak jako rozumíme, ale ne všechno, že jo. Říká se tak 30%, že, že rozumíme. Podobný rozdíl je asi mezi tou ukrajinštinou a ruštinou, a, ale je tam jeden velký rozdíl v tom, že tedy Rus, Ukrajinci nemusí rozumět všechno, ale naopak to neplatí, protože všichni Ukrajinci umí rusky, takže ti Rusům rozumí. Uhum. Už možná neplatí tak pro tu nejnovější, nejmladší generaci, kteří už se s ruštinou tak jako setkat nemuseli, ale že jo, jinak, co se týká lidí ve středním a starším věku, tak každý Ukrajinec rusky rozumí. Jo, ale rus Ukrajinci nerozumí, no, nebo zdaleka ne všechno. Vždycky mi to přišlo právě ukrajinské blížší našemu jazyku. Určitě. Třeba určitě. Takový, spousta slov tam byla podobných. Ano, dá se říct, když to velmi zjednoduším, že když si vezmeme lexikální stránku toho jazyka, teda ne tu gramatickou, ale ta jednotlivá slovíčka, tak teď to hodně zjednoduším. Tak polovina jich je společná nebo podobná s ruštinou a polovina s polštinou. Mm -hmm. A ty, které jsou pocházejí třeba z polštiny nebo jsou stejné v polštině, tak můžou uh, někdy vlastně souznit i s tou češtinou. Že? Jasně. A chtěl bych se ještě na závěr právě podcastu zeptat na uh, ten obor Ukrajinská studia, nevím, jestli ukrajinistika nebo ukrajinská studia, je to stejně nebo je to ještě no, Jmenuje se jinýho? to ukrajinská studia, to je název toho oboru, respektive studijního programu, jak se teď říká nově, a ukrajinistika, to se tak říká lidově, hmm. že? No, tak ten může zahrnovat i třeba náš magisterský obor což je, nebo program, což je slavistika, a tam máme specializaci potom ukrajinská studia. Jo, ta, mm -hmm. A celé je to ukrajinistika, možná i třeba s nějakým doktorským studiem. Mm -hmm. a tak. Ale ta ukrajinská studia, o čem mluvíte vy, tak to je bakalářské uh, studium. A vy jste právě říkal, že tam studuje i Ukrajinci. Ano, teda ukrajinská ano. studia. To mě právě zaujalo, no, jo, jo. protože to bych nečekal. Mm -hmm. To je trošku problematické. My máme tak možná polovinu studentů z Ukrajiny a to je vlastně problém v tom, že oni si mnohdy, jsou výjimky velké, myslí, že ukrajinsky umí, takže dostanou vlastně bakalářský diplom jo, bez práce, mhm. jenomže. Jednak se často ukáže, že ukrajinsky moc neumí tu spisovnou ukrajinštinu, že mluví třeba... Tak, takzvaným suržikem, což je nejčastější hovorový jazyk na ukrajinštině, směs ruštiny s ukrajinštinou, a považuji to za ukrajinštinu. E, a no jo, ale potom přijdou disciplíny, jako je fonetika, morfologie, syntax, historická gramatika, literatura, jo, dějiny ukrajinské literatury. A už se ukáže, že e, jednak. Třeba nemají ze střední školy žádný přehled o teoretických, filologických disciplínách, to nemáme ani my. Ale mnohdy vidíme, že ani ten hled do té vlastní kultury, včetně té literatury, bohužel. Mm -hmm. a, a potom jsou zklamaní, že se teda musí něco učit, že se musí připravovat a často tedy odchází. A tím nám tedy zvyšují takzvanou studijní neúspěšnost, což je, což je problém trošku. No. E, takže Ukrajinci tam studují. A ale to, co jsem řekl, platí možná z většinově, ale jinak z Ukrajiny máme velmi šikovné studenty, kteří se, kteří se chytí a potom i vlastně pracují v oboru. No. Mm -hmm. A Slováci taky hodně chodí k nám studovat. Na Slovensku je ukrajinistika pouze na un univerzitě v Prešově, zatímco v České republice máme tři ukrajinistiky, ještě v Folomouci a v Praze. A ta práce v oboru potom vypadá jak vlastně? Kde potom lidi pracují po ukrajinských studiích? Po ukrajinských studiích je dobré ještě vlastně na to magisterské studium, na tu slavistiku specializace Ukrajinská studia a potom můžete už ještě udělat vlastně nějaké zkoušky vlastně právní zkoušky, ale velmi zajímavé uplatnění je právě soudní tlumočníci a překladatelé, kteří jsou potřeba, protože Ti to vlastně překládají všechny ty úřední dokumenty Ukrajinců, kteří tady chtějí pracovat nebo se usadit a, a podobně. Samozřejmě sou, tlumočí se u soudu, že, ať už u trestního nebo občanského. Dále můžou a vlastně nově naši absolventi budou tlumočit takzvané adaptační kurzy pro Ukrajince. Adaptační kurzy mají vlastně zapovinnost teď nově absolvovat všichni cizinci, kteří se rozhodli usadit v České republice. A s tím, že nejvíce usazují Ukrajinci, tak jsou nejvíce na, na tyto kurzy potřeba tlumočníci právě do ukrajinštiny. Jo? Mm -hmm. Takže to je velmi žádané uplatnění. Jo? Takový lidé můžou pracovat v cestovním ruchu. že? Když třeba co se týká cestovního ruchu na Ukrajinu nebo naopak Ukrajinců sem můžou pracovat samozřejmě ve firmách, které obchodují s Ukrajinou, anebo klidně budovat akademickou kariéru a zabývat se Ukrajinou na odborné nebo vědecké úrovni. Jasně. Dobře. Tak jo, tak děkuji moc, že jste se nás udělal čas na zajímavý rozhovor o Ukrajině, protože je to. No, vaše i moje oblíbená země, hmm. určitě. Takže ještě jednou díky. A... Bylo, mi, bylo mi potěšením vždycky si o Ukrajině moc rád popovídám. To, to já taky. <laughs> Takže děkuju a díky divákům, posluchačům, že jste s námi vydrželi. A do pobačeně. Do pobačeně.